Ahoj, děti! Jsme na straně 27, nadepsané B11, a už se pouštíme do třetího cvičení. Takové zajímavé zadání, to si přečteme společně. Prohlížej A, vybarvy podle osy. To jsme ještě moc nedělali, tady mě to Matýsek ukazuje, ale já se raději podívám tady. Na tu animaci, tam mi to vysvětlí. Takže osa, taková čára, a na každou stranu od osy jsou čtverečky, čtverečková síť. Tady jsou dvě políčka, a vybarvit podle osy znamená, jo, jako kdybych to podle té osy přehnul ten papír a obtisknul tohle políčko sem a tohle políčko sem. Jo, tak ještě jednu ukázku. Tak teď tady máme takhle čtyři políčka a tohle políčko tedy občisknu sem, tohle sem, když to ohnu podle té osy, tohle bude sem a tohle políčko sem. Já si myslím, že to zase matý se jakhle ohne podél té osy, přeloží ten papír. Výborně, tak tohle by byla ukázka. Teď si to zkusím sám. Tak tady je osa a tahle je políčka mám vybarvit podle té osy. To znamená, tohle políčko sem, tohle políčko sem, by se obtisklo, kdybych to přehnul. Tyhle čtyři, tohle sem, tohle sem, tohle sem, tohle sem se obtiskne. Tak, ukázky a že byste to vyzkoušeli sami, tak to zkuste, přerušte video a ještě si potom porovnáme řešení. Dejte se do práce. Vezva máte. A já si myslím, že bychom se mohli ještě dokoukat na tu animaci. Takže tady jsme přestali. Tohle jsme viděli. A tady je další ukázka. Takže těchto šest políček Takhle budu vybarvovat, tohle políčko se obtiskne sem. A teď jsem tady v tom sloupečku, který se přenáší za tu osu na druhou stranu sem. No a teď tady ten sloupeček takhle a takhle. Kontrola asi přeložením. Jo, přesně to na sebe padne, přesně se to obtiskne. Tak, ještě se podíváme na tu závěrečnou část. Teď máme ten obdelník takhle, tak tohle políčko přijde sem, tohle se obtiskne sem, tohle sem, a teďka ještě ten druhý sloupeček. Takhle, takhle a takhle. No a vy jste si to už vyzkoušeli, takže ještě jednou já. Tyhle ty tři za osu na druhou stranu. Jeden, dva, tři a tyhle ty takhle. No a tady, tahle ta dvě políčka, tahle dvě políčka a tahle dvě políčka. Pro jistotu ještě řešení. Ano, vypracovali jsme to stejně. A co vy? Měli jste to také tak a máte to také tak? Jestli ne, tak to opravte a určitě se ještě k barvení podle osy dostaneme. Baví vás to? Já si myslím, že ano.